Máme za sebou hodně dlouhou cestu, která vlastně vedla od mýho dětského snu až po dnešní expedice. Pátrání po rybách, které málo kdo viděl, nedotčená příroda, prastaré národy, to pro mě dneska není jenom koníček, je to obrovská výzva a beru to jako poslání a jsem popravdě strašně rád, že jste všechny tyhle expedice prožili se mnou. Máme úchvatnou přírodu, která si zaslouží chránit, protože je plná zázraků a ještě stále plná dobrodružství.